Je úterý 28.6.8.16 ráno a já si jdu teda akorát udělat ten denní. A jelikož jsem dneska doma, tak si jdu udělat teda lívance. Na lívance použiju teda ovesné vložky z Lidlu, protein z příchutí z kořicový šnek, kypřící prášek a pak tam dám teda taky trochu farmářského jogurtu. Já jsem teda teď po snídani akorát editovala vlog, který má vyjít zítra. Jsem teda skoro na 10. minutě z 18, takže už jsem teda za půlkou. A už mám toho sestříhaný docela dost, tady vám teda ukážu. Dala jsem si teda sestříhem víc záležet, dala jsem vám sem třeba nějaké obrázky, aby to bylo víc záživnější, když jsem tady teda povídala. A tohle je část, která se mi třeba strašně líbí, protože jsme šli s přítelem ven a tak jako jsme dělali nějaký rozhovor a povídali jsme si. Takže ta část mi je taková hezká, že je taková zase trochu jiná, jelikož vždycky mluvím do kamery jenom já a tady je to, že on točí mě. A já teď dám teda počítač na nabíječku a půjdu si zacvičit. Workout mám teda hotovej, byl teda hodně intenzivní. Na druhou stranu mě tak nebavily jako ty ostatní videa, který jsem vám už zmiňovala, ty calisthenic. Tady tam byl prostě, že cítíte 3 minuty a pak máte 20 sekund pauzu a jedete furt ty 20 stejný cviky 3 minuty za sebou. Na začátek jsem si dala zahřátí, pak jsem měla workout podle Caroline a nakonec jsem si dala ještě chvilku asi 3 nebo 4 minuty na bicepsy, myslím, že nějaký 3,5 vlastně. Workout by byl teda odcvičený, teď si jdu protáhnout a jestli bych teda workout doporučila, za mě rozhodně můžete vyzkoušet, spotíte se, můžete vidět, že fakt to bylo intenzivní. Tep jsem měla fakt celý workout vysoký, takže můžete vyzkoušet. Na druhou stranu už bych se ho znova nedala, tak moc mě nebavil a to by bylo asi moje hodnocení. Dala bych mu takový 2,5 hvězdičky z 5, možná i ty 3, ale ta hudba nebyla nic moc. Na druhou stranu byl hodně intenzivní, takže bych to nechala asi na těch 3 hvězdičkách z 5. Tenhle ten vlog teda vychází v červenci, tak nějak na začátku července. A ptali se mě, jaké jsou moje plány na tohleto léto. A moje léto je poprvé jiné, jelikož jsem udělala maturitu, takže místo 2měsíčních prázdnin mám 4měsíční prázdniny od června až do září, červen, červenec, srpen, září. Někdy 26. září nastupuju na vysokou školu, to byl můj první den, takže se můžete těšit takhle dopředu na nějaký vlog z tohoto dne, jelikož bych to chtěla natočit, dokumentovat si na památku. Takže ačkoliv už mám čtvrtku v podstatě prázdniny, ačkoliv to zní docela divně a děsivě, že už mám čtvrtku prázdnin za sebou, tak bych vám teda chtěla sdělit mé plány na tyhle prázdniny nebo na ten zbytek prázdnin a třeba se tím můžete inspirovat. Nemám teda nějak tak záživné léto, protože nikdy nevím nějak tak záživné léto a většinou to, co přijde, tak se prostě stane. Ale co už máme teda teď s přítelem naplánovaný, tak od 7.7. do 11.7. pojedeme na výlet. Pojedeme teda jenom po České republice a pojedeme teda do Harochova a pak do Janských Lázní. Z toho teda plánuju natočit vlog, jelikož si myslím, že to bude skvělý. Bude to krásný výlet, věřím v to, doufám, že se nám počasí vydaří a teď, když tenhle ten vlog točím, tak je to v podstatě za nějakých asi 10 dní nebo kolik. Takže to je nějak tak nejbližší plán, nebo to, co máme nějak naplánovaný a můžete se z toho výletu také těšit na vlog, jelikož ho rozhodně hodlám natočit. Další plán, který 100% bude patřit k těmto prázdninám a možná i díl, tak je práce. Jelikož pracuji teda na zkrácený úvazek, tak ty hodiny musím odpracovat a vůbec mi to tak nějak nevadí, protože si říkám, že aspoň nějaký ty dny zabiju tou prací a zároveň to zabiju efektivně, ačkoliv už tam někdy fakt bolí hlava, bolí nohy, úplně všechno. Nejraději bych tam nebyla. To má prostě každý, ale je to furt lepší, než kdybych seděla doma jen tak jako přemýšlela, co budu dělat, jestli vůbec něco budu dělat, v podstatě jen tak plýtvala časem. Tak si myslím, že je lepší do práce, něco si vydělat, něco prostě zažít, nebo jako zažít, nevím, jestli tam úplně něco zažívám, jako wow. Ale určitě jsem taky něco stane, občas něco zajímavého. Co se týče nějakých dalších velkých plánů, tak ty zatím nemám. Ale rodiče teda přemýšleli, že bychom letěli na dovolenou. Nevím, jestli teda úplně vyjde, akorát mi dneska psala SMSku, že už mám hotový pas, takže bychom mohli někam letět. Ale mamka musí mít dovolenou, já to musím zvládnout s prací, pak ségra, pak táta, takže je docela těžký to i nějak dát dohromady. To nevím, jestli vyjde, každopádně, kdybychom jeli tak nebo letěli, tak bych určitě také natočila video, ale to si myslím, že asi letos ani nebude, ale uvidíme, jak to nakonec dopadne. Další plán, co mám na léto, tak je určitě číst, jelikož to začalo bavit a chtěla bych přečíst minimálně tak nějak 3 knížky. Už mám rozečtenou skoro dočtenou jednu knížku,
pak mám rozečtenou druhou knížku. Vím, že to není dobrý, proto se snažím dočíst tu první knížku. Pak bych teda chtěla přečíst tu třetí, a to by byly Atomové návyky. Nevím teda, jestli si ještě 100% koupím, každopádně tři knížky minimálně bych určitě chtěla přečíst. Tady ty inspirující, motivující knížky mě fakt baví a je to mnohem lepší než maturitní četba, takže pokud nemusíte číst maturitní četbu, tak doporučuji si přečíst nějakou takovouhle knížku, jelikož mě osobně bavily a myslím si, že to je skvělý pro váš mindset, ať už je to nějaká knížka pro mindset, pro sebelásku, pro cvičení nebo cokoliv, tak cokoliv, co vás bude posouvat dál, bude vás to bavit, tak si myslím, že je skvělý si o tom něco přečíst, přečíst si nějakou knížku. Hlavně teď, jak si to myslíte velkoryse, tak to dává mě docela dost, jakoby, že si uvědomuji, že některé věci už dělám automaticky, aniž bych to četla, což je takový skvělý, že už myslím velkoryse, aniž bych to četla a prostě asi chápete, jak to myslím. A za mě teda tu knížku Myslete velkoryse můžu určitě doporučit, myslím si, že to je skvělý na vaše myšlení a že vám to fakt otevře tak nějak takový to vidění, jakože wow, měla bych tohle to fakt dělat, budu se třeba mít pak líp, že třeba máte zbytečně negativní myšlenky a pak si to jakoby přivoláváte, příliš máte mít pozitivní myšlenky a přivolávat si do svého života jen to dobré. Další, co bych chtěla, tak se naučit docela ještě španělštinu. Chtěla bych se zase začít učit, abych nějak na konci prázdnin měla tak nějak tu hezkou úroveň A2, abych uměla nějak tak základy říct. Když jsem dělala teda maturitu, tak jsem udělala maturitu z angličtiny na úrovni B2 a z němčiny na B1. Němčinu si furt si jako dál procvičovala, abych ji nezapomněla, ale chtěla bych se během prázdnin zlepšit ve španělštině, jelikož španělština je strašně krásný jazyk, už jsem se ji učila, nebo už jsem se ji jako samouku strašně dlouho, pak jsem měla rok seminář ve škole. Ten seminář byl hrozný, protože se z něj najednou, aniž by to měl být maturitní seminář, tak se z něj stal maturitní seminář a pomílem najednou chtěla, jak píšu nějaký slovky a nevím co. Takhle zpětně bych si to určitě nezvolila, protože to byla úplně katastrofa. Na jednu stranu mi to dalo hodně, jakož jsem pak byla jako ohozená ryba do vody a musela jsem plavat. Na druhou stranu mě to nebavilo, protože jsem viděla, že na té úrovni nejsem, že chci se učit základy, chci mít nějaký jako budovat od základu, prostě jak se dělá přítomný čas, minulý a budoucí a ne do předminulého a nějakého pasiva a tohle to, takže jsem byla úplně ztracená. Takže bych se teď chtěla učit teda španělsky. Nebudu si ji totiž učit, ale asi na výšce, takže zase budu pokračovat prostě jako samouk. Mohla bych si ji zvolit, ale nevím, jestli úplně se mi chce jako hned první semestr nebo druhý semestr, kdy se ještě jako budu rozkoukávat, zvolit něco hned takhle těžkého, jako učit se další jazyk a ještě do toho nový předměty, účetnictví, ekonomie a matematika na vysoké škole a takovéhle věci. Cvičení, to asi o tom nemusím ani nic říkat. Zatím je tady takový plán, že bych možná mohla začít chodit do fitka, ale to nebudu zatím říkat, když to ještě není 100%. Mám teda už zažádaný o multisport kartičku, ale stále čekám, takže je možný, že tam chodit budu, možný, že nebudu, ale chtěla bych to určitě vyzkoušet, protože bych se chtěla posouvat ve svých cílech. Chtěla bych letos fakt zvládnout jeden přítah, už to říkám strašně dlouho, ale mi se to prostě furt nedaří. Pak je tady ale můj cíl s hip thrustem a tam chci zvládnout letos 150 kg zvednout. Už jsem teď na 130, takže si myslím, že letos to určitě zvládnu a možná bych mohla letos zvládnout i víc, ale to nechci předbíhat, ale chtěla bych minimálně zvládnout těch 150 kg letos, což si myslím, že bych mohla zvládnout, proto bych chtěla začít chodit i do fitka, jelikož tam máte přeci jen těch činek víc a ono už mít doma 150 kg v činkách je docela náročný nebo v těch kotoučích, takže nejspíš pak budu prostě muset chodit do toho fitka, protože si budu pak zvedat víc jak 150, tak se mi už nechce prostě kupovat tolik kotoučů. Není to právě že ani nejlepší skladovat a tak, takže možná začnu chodit do fitka, ale mě tam zase jako vadí, že tam je hodně lidí a já jsem takovej typ člověka, co je radši sám a kolem není moc lidí. Jestli ale začnu chodit do fitka, tak vám to určitě natočím nějakým vlogu, my first feelings a nějaké typy a rady, až získám, jaký byl můj vlastně první den ve fitku, i když už jsem tam teda párkrát byla, ale takhle jako když už tam budu chodit pravidelně, tak to bude samozřejmě asi o něčem jiném. A nevím teda, jestli mám ještě nějaký plány a cíle na tyhle prázdniny. Asi nejspíš ne, ale určitě i kdybych měla říct jediný cíl na tyhle prázdniny nebo na tyhle 4 měsíce volna, tak jediný můj takový největší cíl je mít ty prázdniny prostě efektivní. Nevím, jestli je to správné slovíčko, ale myslím tím, že prostě furt chci něco dělat. Nechci jenom ležet doma na posteli, koukat na seriály nebo na filmy a přijde mi škoda, že někteří tohle to dělají nebo třeba hrát počítačové hry. Ano, je to dobrá relaxace, forma relaxu, když prostě potřebujete si odpočinout, tak každý máme něco, já taky chodím na TikTok, na Instagram, jen to tam scrolluju a prostě takhle se odpočívám. Na druhou stranu si myslím, že to je škoda, když tohle to děláte každý den a plýtváte časem, protože se můžete učit, můžete si rozšiřovat vaše znalosti. Můžete pak číst knížky, ať už třeba nějaký fantazijní, třeba Harry Potter nebo nějakou knížku na váš seberozvoj, tak si myslím, že to je fakt skvělý. Chodit do práce nebo chodit na brigádu, myslím si, že je skvělý ty 2 měsíce využít, abyste šli na brigádu, abyste si vyzkoušeli, jaký to je, abyste si viděli nějaký peníz. A pak důležitý, co
budeme taky hýbat se. Ať už půjdeme někam s přítelem na výlet, jako třeba pojedeme teď na ten náš výlet, nebo třeba cvičit, tak prostě já pohyb miluju. Miluju nejvíc prostě fitness, už cvičím strašně dlouho a vůbec nehodlám se toho nikdy snad vzdát. A furt nemůžu věřit, že to je věc, která mě tak jako začala bavit nějakou dobu a dokázala jsem z toho vytvořit něco, co mě baví, ale je to v tom dobrém, že to mému tělu pomáhá a neškodí mu to tomu tělu, že necvičím už prostě každý den nebo 6 dní v týdnu s jedním dnem volným, nebo že cvičím prostě každý cvik, abych tam měla co nejvíc cviků, ale že jsem se v tom tak nějak naučila i jako co je dobrý, co je špatný a přijme to takový strašně krásný, že člověk se v tom vidí, jak se v tom posouvá. A to mě třeba na tom cvičení strašně moc baví, že vidíte, jak se posouváte nejenom svými znalostmi, ale i vaše tělo se posouvá, jak síla, tak vzhled a všechno je to takový, jakože vás to motivuje jít dál a dál a zvedat víc a učit se nový cviky a tak dále. Dole do komentářů mi samozřejmě můžete napsat i vaše cíle a plány na tohle 100 let, jelikož by mě to určitě zajímalo, jelikož bych se tím ráda třeba inspirovala, jak využít třeba nějaké volné dny, jelikož nechci zase samozřejmě na druhou stranu všechny dny strávit v práci, takže pokud máte nějaký tip na nějaký výlet, nejlépe teda po České republice, tak budu za něj určitě rád. Jakož bychom s přítelem chtěli navštívit ještě nějaké zoo, jsme byli v Hradci Králové, myslím, že to bylo, nebo ne, v Liberci. V Liberci v té zoo, v Hradci Králové jsem vlastně byla na safari s mámou a se ségrou minulý rok, takže tam bych asi úplně nešla, jako už jsem tam byla minulý rok. V Pražský už jsem byla taky několikrát, takže bychom nejspíš chtěli navštívit i nové zoo. A pokud máte nějaký tip na nějaký místo, co navštívit, tak za ně budu určitě moc ráda, jelikož to bude jak inspirace pro mě, tak věřím, že i třeba pro ostatní. Takže můžete napsat určitě do komentářů. A tohle by byly teda moje cíle a plány na tohle 100 léto.